Následující pořad vám přináší ČSOB pojišťovna. Doma máte pohromadě snad všechny věci, co jsou vám drahé. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak moc drahé? Do nábytku, elektroniky, domácích spotřebičů a dalšího vybavení jste už investovali pěkně tučnou sumičku. Přitom stačí chvilka nepozornosti nebo nezvaní hosté a můžete přijít o všechno. Abyste následky požáru, vytopení či návštěvy zlodějů nemuseli platit z vlastní kapsy, je tu pojištění domova, které vám pomůže dát všechno zase do pořádku. Kvalitní pojišťovny vám navíc pojistí i kolo, kytaru či dětský kočárek mimo váš domov. A nebo zdarma poskytnou asistenční služby. Například opraváře, deratizátora nebo zámečníka. Ups. A to se může hodit. Vybírejte si pojištění pečlivě, protože co je doma, to se počítá. Tento pořad vám přinesla ČSOB pojišťovna. Život je zákon schválnosti. A dobrá rada se vždycky hodí.